Umíte oponi junioři? Třetí místo, Schneider Štěpán. Nahoru. Pravá zadní. Pravá zadní. To je schválně takhle. Dobrý. To je součást image. Aby to nepadalo blbě, jo. To je integrální součást osobnosti. A byl to ubrousek? Byl to ubrousek. A jedí už pozdě. Takhle malý rejmer. Adelko, když jste časně využít ta dvíci, protože se můžeme vyfotit a jet. Tak jdi teď. Vojta to zvládne, focení. Úsměv sex.